V Častolovicích finišuje oprava Komenského ulice. Silničáři v těchto dnech pokládají asfaltový povrch. Jsme zhruba 2 týdny před dokončením, 7.6. by měl být puštěn provoz. Opravovaný úsek je dlouhý více než 1 kilometr. Začíná na kruhovém objezdu a končí na výjezdu z městy se. Celkové náklady jsou 21 milionů korun. Ten úsek byl, jako řekněme, úzký, takže zapotřebí bylo prostě zlepšit tu bezpečnost tam a i celkovou tu prostě dopravní situaci, jo. To, ty kamiony, které tam projíždějí, tak to prostě z dlouhodobého hlediska není úplně vhodná silnice prostě pro takovýhle provoz. Opravená silnice situaci možná zlepší, ale v žádném případě nevyřeší. Místním definitivně pomůže až připravovaný obchvat Častolovic.